The bridge expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Zdravím vás, Dýza, a zítám u pokračování naší hry Rollercoaster Tycoon Platinum z datadisky Wild and Soaked. Toto je náš park. Ten se poněkud změnil a já se kýmám, že se ještě něco změnilo. Tady mám nějaký jiný nastavení a teďka přemýšlím, které tam dát. Myslím, že tady tohle 14:9:32 bitovou hloubku. Yes. No, vypadá to... Ne! Zavolovám za ten začátek. Tak. Tak mi vypadá trošku lépe. Trošku se toho hodně změnilo. Za prvé, máme 13 000 na účte, skoro 14. Ale co je zajímavější víc, nemám žádnou půjčku a zvedl jsem taky poplatek 3 koruny za vstup do parku, protože jsem zjistil, že za rok vyděláme zhruba 600 korun. What? Jo, se když nakoupil mi zaměstnanec. Tak to je jedno. Zvyšil jsem vstup a teďka nevím, co jsem vám všechno ukazoval v minulém videu, ale vám to stále ještě teďka chvilku těch pár minut budeme věnovat tomu, co se jí událo, aby se byli v obraze ti, co to třeba sledují až od teďka. Jenom, takže já jsem zaprvé vyměnil cesty místo asfaltových tyhle ty kameny úplně všude, prostě kam se vydáte, tam jsou kameny cesty. Za druhé, už jsem zvyšil cenu vstupu. Tady je nějaké 3 koruny, tady jaký nějaké 3 koruny, tady jsem znišil, tady tak na to nikdo už nechodí, nevím proč. Zabývám, jestli to není control failure. Pojď sem, chlapče. Ty to jdeš upravit, to se nějak často porouchává. Toto už se přestalo porouchávat najednou, no, respektive se to asi porouchalo. Nicméně všude jsem zvyšil vstupy, protože je to prostě potřeba, abych dělal víc. To stejně nějaký jídla, tam se to moc nezvyšilo, tohle ty jsi nechazil a halíře ještě, tady myslím, že taky, jo. Tak, tady toto nevím, jestli jsem ukazoval, tady jsem dokoupil slot machine, to jsem vám říkal. Tady je ten simulátor, tady jsem pořídil tady tuhle šílenou velkou věc, big fucking thing, a já mám pocit, že mám vypnuty zvuky ve hře. Oh yeah, jasně, že je mám vypnuty. Myslím, že takhle by to mohlo být i dál. Jo, dobrý. Tak. To jste viděli. A dokoupil jsem tam všude světlo, aby to v noci všechno svítilo. Dokoupil jsem nějaký odpadkový koš, abych nemusel nemát tolik zaměstnanců, ale tady ten proud lidí, to je děsný. Mimochodem, ještě jsme nepřesáli 700 návštěvníků. Právě na to čekám, kdy už to bude, už tam chybí lidí, mám už víc. A my se tam podíváme na to zpomalím čas. Tady tíhle si totiž teďka pojedou, tak vám ukážu zrovna za tmy, takže počkáme asi až do světla. Tu dráhu, kterou jsem do toho investoval strašně moc peněz, snad asi přes 10 000, prostě úplně fakt mindfuck. Ale zatím to vypadá, že se všem líbí, dokonce když jsem nepřijal odpadkový koše, tak přestali zvracet a... No já jsem tam nesl zvratky. A přestali tam házet odpadky, což je dobrý bonus pro mě samozřejmě, že jo. Už se, ano, svítá, tak počkejte, tak. Teďka uvidíte, jak se pojede na ten severské dráze, ještě není barvně vyladěná, ale všechno bude v času jako usá klasu, tak. Naším cílem dneska bude rozšířit bazén, protože ten v určitých úsecích je suprový, všem se líbí. V některých úsecích zase jako v jiném čase je takový chapší, nikoho to nebaví, nikdo tam nechodí. A proto jsem se rozhodl, že tam uděláme tobogán a trošku to rozšíříme. Takže tak, takže tohle z toho takového jezdilo. Takže tady jsme viděli naši straničku, stojí tři kačky. To je nic moc, když si v průměru jsem si zjistil, že tady kliknete, tak zjistíte, že mají kolem 20 korun, tady někdo má 30 dokonce. A naším dnesním cílem vlastně ten z té mapy nebo tohle dílu bude přestavba tohle, protože jak víte, nikdo tam není. Tady to skoro 3 korun, jak to zlevníme, aspoň na vypade. Takže. Naším cílem zaprvé si zrychlíme hru, protože potřebujeme peníze hnedka už od začátku. A podíváme se, tady jsou nějaký si ty. Body slide nebo ringcraft, to by mohlo být pěkné, ringcrafta si uděláme, ale abychom mohli udělat nějaký tobogán, tak budeme muset nejdřív trošku rozšířit tady tenhle ten komplex, takže jdeme na to. Musíme si to nějak rozšířit, tudíž. Pardon, takže. Uděláme dva stupy, jeden bude tady, druhý takhle, takže tady jako bylo, jak si musí návštěvníci něco udělat. Je, trošku se nám porouchalo něco, tak se na tam někdo půjde. Nějaký ten opravář, že se za to plavím. Takže tady hnedka zaměstnujeme trošku většího bazénu, protože
Je to naprosto jednoduché. Ten větší bazén je tam z toho důvodu, že budeme potřebovat velkou přistávací dráhu, když to řeknu. Opravdu velkou přistávací dráhu budeme potřebovat. A to udělám ještě tak. Tak, už to trošku tady vypadá lépe, ale bych tady mohl udělat ještě nějaký vyhříváčky. Tak, zrovna je tam dáme nějaký vyhřívák. Tak, ať si můžu zablbnout ve vyhřívkách. Rozhodně bude potřeba to tady aj občas nějaký to světlo semka dát, abychom na těch, kdo si tupí, viděli. No, to jsou sprchy, že? No, tak to budou sprchy, no, tak to nevadí. A občas nějaký to světlo semka dáme, aby v noci jsme viděli, jak tam lidi plavou. Mám to stojí ta 7 korun, ale to nevadí. Tak máme furt 14 tyček, takže dobrý. A ještě to uděláme jinak, dívejte se na to, ještě to uděláme jinak. Já to tady zarovnám. Takhle to tady zarovnám, přesně takhle. Za druhé musím koupit nějaké žebříky, aby tam ty lidi vůbec mohli chodit. Protože ti lidi by tam vůbec nemohli dojít, že jo. By skočila už nevím, vlezi, trololo trošku, tak. Tak, to bychom takhle měli a nyní totiž co je toto? Co schodečky, to ne. No vlastně i když, jo, budeme dělat schodečky, ale nejdřív to asi rozhodne, co budeme dělat. Máme 15 tyček skoro, tyjo, tak to, aha, máme 800 na štivníku, cože, já jsem chtěl přesáhnout 900. Trololo. Ty rafty nebo body slide nebo aqua blast slide. Já, tam by mělo mít nějaké zakončení, ne? Wow. No, budu se chtít postavit sám, takže už je to jasné. A protože nevím, jak se mě budou chtít dělat ty schody ještě moc dobře, a i tak si zkusme tu body slide asi udělat, nebo ten raft. Zkusme raft. Funguje tady řetěz? Nefunguje, že? Nefunguje tady řetěz, tak no, tak to je v prdeli, že jo. Tady nefunguje totiž, ale jo, je ta. Počkejte, to se mi nelíbí, tady je to. To je nějaký lift, tak to ne. Jo. Takže nejdřív budeme tam muset udělat schody. Já si totiž myslím, že dobré asi, ještě si to takhle rozšíříme, tak. Takhle a hodíme semcha schody. Jo, ale... Jako... Čekaj, já to chci jako udělat vyšší, ty idiot. To je nájezdová rampa, jsou schody nějaký divný, ale já chci tyhle, mi se líbí kulatý. Jako, to tady trošku nechápu. Jak to mám jako... udělat? No udělal jsem si tam schody, no to je úžasný, teda jako to je fakt žužo, ale... Počkat. Já nemám schody. To je jakýsi zatočení, který vůbec nepotřebuji, to je nějaká si rampa, což mi je úplně k hovnu. Ale já potřebuji toto. No a smůže se mi usprchovat ty lidi, jsou to prasata. Tak. To nic nedělá, prostě tady to, no. Tak jinak. Uděláme toto, to pak zničíme. Tady ty, jo, oni mají řetěz, výborný, tak. To je ončo. Tak, oni totiž pojedou a takhle semka do toho přistanou, takže nástupiště. Tady, nástupiště. Já bych viděl, že nastupovat, když to otočíme, tak by mohli tady. Počkejte, to si musím nějak dobře rozvrhnout. A kdybychom to udělali odsaď, co takhle? Tady takhle bude vchod semka. Takhle tady bych chtěl pokračovat bazén, takže ten fakt to musí být takhle.
A ještě na druhou stranu to otočit trošičku. Tak. Teďka nahoru, řetízek, co je toto? Booster. Zajímavý. O, máme peněz jak želez, ty vole. Tak, teďka už musíme hodit dolů. A dáme kryt! Ha! Dolů, dolů. A ještě jim to přitvrdíme. A teďka zase trošku nahoru. Takhle. Tak, trošku nahoru. Ještě. Tak. Teďka, co je toto? Něco zajímavého, co? To je nic není. A jo, já jsem vlastně na tom. Smál to. No, to zní dobře, to by mohlo být vypadat dobře. A co tady ten helix? Ne. Smál. Jo, takhle, že bych jim to... Že bych jim to takhle zatočil hezky. Teďka by museli stoupati. Tak. Teďka jim to... Teďka by viděli, kde jsou. Tak. Fluid end 9. Ne, small helix. Ne, tak oni takhle pojedou. Počkejte, musím si dát test ride, abychom viděli. Tak. Test ride, jestli jako dojedeme nahoru a už zatím to projde, víte co, musíme to tady nějak vyfintit. Dobrý, je co dole. Super, takže mají docela dost kinetické energie na to, abychom to tady mohli, stavba. Abychom to vzali takhle nahoru. Tak, a to si myslím, že už takovou potenciální energii mít nebudou, že ne. Jsem počkal, až nějaký dojede ten parchant. Doufám, že tady... Jo, on jedou, dobrý. Tak pojď, už tam zapadaj. A myslím, že tolik potenciální energie právě, že nemají, to je kinetické, takže... Že tady toto jim moc energie nedá, jo. Jsem to... Tady dělej, to vyzkoušíme takhle. To bude rychlejší. Takže já se sjedou dolů. Plá. Hop, jo, nevědou to, oni to nevědou. Já jsem si mohl myslet teda původně, já jsem takový idiot, že jsem to tak udělal. Tak, a teďka už zapnu řetěz, zase. Tak. A rychlovka dolů. A ještě... Aha, počkej, ne, tak to musím takhle. Tak. Cínějte a hop! Hop. Fluim end. Tak, teď se uvidíme, jak to pojede. Tak, počkej. Jo. Dobrý. Vy parchanti! Tak. Teď to pojede, věřte mi. Pojede v noci, temnota ho zahřuje. Vůbec nic. Jde o to, aby oni tam dojeli a daleko oni doskočili, víte co. Tak, oni dojedou nahoru. Přesně tak. A hopla, jo, dobrý. Já si myslím, dámy a pánové, že jsme trošičku pokročili, až nás byly peníze, což je Žužo Vončo. Na stupiště. Tak. To je Vončo. Zbyly nám peníze ještě. Ještě tady takhle uděláme na stupišťák. A... 6, tak. Otevřem to a uvidíme, co to budu říkat. Ty idioti, juuuuj. Aha, první odvážlivci, počkejte. Projdeme si to hezky pomaloučku. To chce mi natočeno, přesně, to chce mi natočeno, ale dobrý. Jakože super, tak uvidíme, co na to budu říkat, až tam pár lidí projede.
No, co si říkají. Jo, tam je totiž nikdo nebyl, ale dopadnou do vody, to je základ, oni musí dopadnout do vody, že jo. Jo, řvou, tak to je základ, když řvou, tak je to v pohodě. Oni musí řvat. Tak, lehce nahoru. Jo, ty vole, tak to vyjde, teď na ten řetěz. Tak, ale dobrý, vyjde to. Tak a za chvilku totiž, jak to hra pokročí, tak tam budu na tu atraktivní informace, on to ukážu. A tam se můžeme dozvědět, jestli to ty lidi baví nebo ne, tak většinou to vždycky baví, ale musí to být nějak zajímavé, že jo. Tak, a teďka oni zase hopla dolů, jak se hezky stočíme, no. Hopla, bum, žuch, výborný. Přistanou jak mají. Finging. A hej, bychom, they hope they are good materials. Here goes, bla bla bla, prostě ještě nás byly prachy, 10 tyček. 137 lidí je v tom. Here goes nothing? Co? Jo, takhle, vám se to nelíbí. To jako vám se to nelíbí, jo? No to mě můžete, to mě může, ty vole, to může. To znamená, že mi pojedou hnedka za sebou? To není špatný, hihi. Ať ti prdel, tak. Takže. Finance, tak samozřejmě, že to bude prodělávat, to je jasný, tam to musí vydělat ten vstup toho parku, že jo, vstup do toho bazénu, to je součástí bazénu, takže nabízíme extra služby k tomu. Tak. Tady. Excitement, tady je zrušení, to je vysoké zrušení, dobrý. A když se podíváme tady, kolik je tady vzrušení? 5, ty vole. Intenzita, no tak to je dobrý, tam moc intenzity nevyprodukujete, ale dívejte se, jak tvoří fronta na to. That's crazy. Super úplně. Super, a ještě vyděláváme. To je vončo, tak to má být, tak dáme dál upravovat ještě ten, ještě chviličku budeme upravovat. Půl, to je ono, lampičku, abychom tady osvítili tu frontu. Tak, jako lampu ještě občas tady sem. Tak, vstup dáme ještě asi až sem. Tak. Přiděláme tohle. Tak, už můžete, dívej se, uděláte vstup a už ho tam a vypadávají ty vole, to jsou halizy. Super. Jo, vyhrál jsem zase nejčistší park, nemám pocit, že to vyhrál mám furt, ale. Tak. Ale tady na této straně není skoro nic, tudíž, abych tady mohl dát tady tohle. Vysoká vlna. Tak co? Aha, musíme. Velké vlny, výborný, musím dělat velké vlny, protože pak to není zábava. A nějaký ty látka se slunečníkem, že jo, počkej, tak. Látka se slunečníkem jsou vždycky dobrá, myslím s ním. Tady tak trošku. Tak. No a když tady už máme takovýhle servis, jako, tak my si myslím, že byste mohl zasloužit trošku víc peněz za ten vstup na ten bazének. Teda někdo mi píše na Skype, já to jsem vždycky chtěl, aby někdo psal na Skype, ale otevřeno. Tak. Tak dáme ty 3 koruny, protože tady se nabízí Tobogános. A takový Tobogános jim tady nikdo nemá. A furt na to lidi chodí, to je super. No, tak to je asi všechno pro tento díl. Postavili jsme, trošku jsme upgradeovali bazén, když tady tohle tady není, to by se potřeboval posunout tady tohle, ale tohle je nějak furt rozbité, mám pocit. Ani na to moc nechodí, jo. Kámo, když to oprav to. Uvidíme, jestli na to chodí lidi, uvidíme. Ještě se tam podíváme, jestli to inspekce proběhla.
Ale víte, že na to nikdo nechodí prostě, jo. To nikdo nechodí, já takovou obyčejnou atrakci, jo. To si mi to levní tady za korunu, tak to by mohlo vlézt každý dítě. Ale jo, ale už tam jdou, takže aspoň něco třeba na sebe málo vydělá, no, ale... Že by se nám do toho hrnuli lidi, to asi není ty, ano. To je ten problém, že se to moc lidí ne... Ale jo, něco tam vždycky stojí, jak za tu korunu to půjde. Teď toto, to vydělává dost, a za 3,40, nevím, na to, jak se to často poruchává. Tak by tady možná mohlo být... to? A ani do toho nejde, ty vole. Prostě se je prázdno toho. Čím to? A už ne, technik tam jde na kontrolu, ale pár lidí tam vždycky naběhne, jak to se zaplatí provoz. Tady taky nějak to tady nějak převzali ty horské dráhy, tu iniciativu. Takže tak. Ale jo, on to vždycky naběhne, on to vždycky trvá. Ježiši Kriste. No tak to okamžitě rajznu, tyjo. Jsme za dvě, ty vole. Ale to vždycky tady toto, že to je po tom image, po té stopce, jak se to rozbije, tak to vždycky nějak se opraví potom. Jo, hej, to vypadá, že se ňom, no nic, já se s vámi musím rozloučit, už tady nahráme 20 minut, tak si myslím, že to docela dost nadíl. Takže těšte se na příští, já šetřím zase víc peněz a uděláme už něco zase epičtějšího, nějakou podáno horskou dráhu, nebo možná zoo. Co já vím, zatím si mějte čus bus a těšte se na další díl.